Právě se nacházíme ve Zlínském divadle Malá scéna, kde za malou chvíli proběhne premiéra nové hry Pan Kolpert. Tento komediální thriller je pod vedením režiséra Roberta Belana. Ten chlápek s tou zbraní, kolik za sebou nechá mrtvol? Rozhodně nemál. Co to bylo? Pizza! To teda nebyla pizza, podle mě to vycházelo z trubky. Pizza by taky sama asi těžko zaklepala, že? Jak to jako myslíte? Očí. Hele, já žádný muchy nemám, jasný? Ne? Samozřejmě, že ne. Já jsem mluvil o svojí ženě, protože se pořád chodí upravovat. Počkejte, ale to přece ještě neznamená, že by měla nějaké muchy. Hele, jak jsem řekl, jsem klidný, ale jsem velice háklivý, pokud se jedná o moji ženu, jasný? To je velmi chválihodné. Co tady, nebo proč bych měl pozvat zrovna studenty na toto představení? Odpověděl bych tak, že vlastně bych pozval ty studenty úplně stejně jako všechny ostatní lidi, kteří chtějí vidět opravdu kvalitní divadlo. A aby nám to trošku popsal, tu kvalitu toho představení, bych poprosil tady Richarda, jednoho z hlavních představitelů, představitele Bastiana, který je nejenom vtipný, ale i brutální. A ta kombinace brutality a vtipnosti je tady opravdu neodolatelná, stejně jako Richard. Takže Richarde, popsal bys nám, proč by měli přijít studenti a všichni ostatní na tuto hru zrovna? Já ti děkuju za slovo. A já bych chtěl všechny pozvat na brutální komedii. Ono je to opravdu brutálně vtipné. Vynikající to je prostě Richard, který dokáže čtyřmi slovy říct vlastně všecko, co já třeba za hodinu nebo za dvě, že jo. Takže mu děkujeme. My si tak doplňujeme. Zdravíme všechny studenty a studujte dál. Ahojte, trošku ahojte, mě sere, že mě na tu školu jako nevzali. Jo, a přejeme vám hodně štěstí. Když budete hodně makat, tak se třeba dostanete tam, kam já, jo. Jo, gaudiamus. Jo. A nic si z toho nedělejte, když vás třeba jako vylijou, tak stejně. Ale ještě máte tři pokusy. Tak čau. Čau. Tak líbilo se mi to, bylo to super, byla jsem překvapená, protože to vystihovalo ten žánr, vlastně komediální thriller. Bylo to jak napínavý, tak tam byly takové ty slovní hříčky, takže to bylo, že člověk byl stále v napětí, ale zároveň se skvěle bavil. Že to bylo, myslím si, že jako super právě třeba pro mladý lidi.